Ukaž mi ty ručičky. Ukaž tátovi ručičky. A druhou. Teď takhle ukaž. Ukaž tu ručičku. No a druhou. Tutu. Ukaž. No ty bláho, a teď pusu. Ne, spravuješ, jo? No spravuješ táto auto, jo? Tak odnes tam ještě ten klíč, Pepičku. Uklíč to. No, patří tam, víš? No. Tak to zvedni, no. Udělej takhle, no. No, udělej takhle, ne? No, ukáž, jestli umí Pepíček, no. Ale ne, prosím tě, přestaň. No tak spravuj, ne? Jdi tento nos. Pindíra.